Co se tam stalo v tom závěru? Sahali jsme po třech bodech a nakonec nemáme nic. Je to kruté po tom celém zápase. Ten výkon si myslím, že nebyl špatný, nebo určitě nebyl špatný, protože si myslím, že jsme hráli dobře. A je to škoda, obrovská škoda a moc to bolí, protože dvě standardky si nepohlídáme, dostaneme z toho zbytečně dva góly, nakonec nemáme ani bod. Je byl aspoň ten bod, ale takhle nemáme ani ten bod a bolí to moc, protože jsme měli nahoře dobré situace, které jsme nedohráli. Ještě jsme měli teďka dvě dobré standardky a prakticky z breaku nějakých uděláme standardku nebo rozhodčí zapíská standardku a dostaneme z toho dva góly, což je hrozné. Pojďme do závěru prvního poločasu. Ty si neplánovaně musel do brány po nějakém zranění Dominika, tak bylo to asi hodně rychle. Nebyl čas nad něčím přemýšlet, dosvědčit se? Tak nebyl, tak jako já, to byla moje pozice prakticky skoro celou sezónu a mrzí mě to, že se to Dominovi stalo, protože si myslím, že chytal dobře a je to vždycky jako nepříjemné nějaké takové zranění, ještě i pro ten tým, jako v celkové té fázi, jaké jsme, nicméně já jsem na té lavičce jako vždycky nachystaný a rychle jsem se oblíkl a šel jsem na to. Nehledal jsem v tom žádnou vědu. Jako. A jak těžké to vůbec je jít okamžitě na hřiště? Je to takové nepříjemné tím, že člověk sedí na lavičce, ještě tady na tu lavičku úplně pařilo slunko, tak je takovej, že to jako se musí rozhýbat a to více, ale z začátku tam jako lehčí nervozita je, protože musíte se rychle obléct, nachystat a to. Ale potom jeden druhý míč, naštěstí jsem rád, že byl jako rychle poločas, že jsem byl chvilku v kabině, pak jsem se šel ještě dorozcvičit ven, tak už ten druhý poločas to bylo lepší. Jak těžké teďka bude, nebo lehké, oklepat se a jít dál, protože příští neděli nás čeká ohromně důležitý zápas se Zlínem. Tak těžké, já věřím, že my teď jsme nastaveni tak, že od té doby, co tady trenér Bělan, děláme nějakou práci, něčemu věříme. Věřím, že tomu pořád všichni věřit budeme dál, protože ty zápasy nejsou špatný. Myslím si, že jdeme nahoru celkově, herně, týmově. A věřím, že ta kabina, ta mentalita v té kabině je tak silná, že tohle nás, věřím, že tohle nás nepoloží. A od úterka se chystáme na Zlín, kde jdeme jednoznačně pro tři body a dostat tam spíše ten Zlín. Takže žádné hlavy dole? V žádném případě.